Zhruba 120 hodin v kuse jsem otevíral tohle vajíčko. No a dneska se společně podíváme, co mi vlastně padlo. Určitě všichni, kdo hrajete Pet Simulator X, jste tenhle týden otevírali vajíčka. No a protože se tam nachází Titanic Pet, tak jsem to samozřejmě musel otevírat i já. No a otevíral jsem to přesně od začátku updateu, no a to skoro nepřetržitě. Každopádně občas jsem si musel udělat menší pauzu, takže to nebylo přesně nepřetržité, ale myslím si, že těch 120 hodin jsem do toho asi přibližně dal. No a dneska se koukneme na to, co mi z toho vajíčka vlastně padlo, jestli nový Titanic, nový Huge Pet, anebo vůbec nic. Tak, ok, takže uděláme chvíli napětí, jo, no a jdeme se kouknout do inventáře za 3, 2, 1, teď. Jo lidi, fakt mi nic nepadlo, dělám si srandu, padl mi tady tenhle Huge Sun Angelus, za kterou jsem fakt rád, protože alespoň něco mi konečně padlo a dokonce mi padl i v golden variantě. Takže za tady tohle pětíka jsem fakt hodně rád, vypadá dost drsně, takhle se vlastně točí, když ho máte ekviplého. Bohužel nemám nahrané to, jak jsem ho otevřel, stalo se to někdy v noci, když jsem spal a neměl jsem ani zaplé nahrávání, bohužel. No a ráno jsem se vlastně probudil a viděl jsem tady tohle rozzářeného jíčpeta na tom vajíčku. No a bylo mi jasné, že mi v tu noc musel asi padnout. Takže jsem se koukl, padl mi teda v golden variantě, jak jsem říkal. RAP tady tohle golden huge peta se pohybuje okolo 400 bilionů gemů. Nevím, proč tam teďka jsou ty otázníčky. Potom později půjdeme ve videu i do trading pazy. A samozřejmě se koukneme, za kolik ho vlastně lidi prodávají a možná ho prodáme i my. Ale fakt jsem rád alespoň za to, že ten čas, který jsem u tady tohle vajíčka strávil, není úplně k ničemu. No a vlastně jsem si teďka viděl nějakých 400 bilionů gemů, což je taky dost fajn. Samozřejmě ještě budu otevírat dále těch 8 zbývajících dní, abych měl ještě nějakou šanci získat tady tohle nového Titanika, anebo po případě získal ještě nějaké tady tyhle huge pety. Docela mi přijde, že tady tato huge je i docela těžký získat, protože od začátku updateu jich jenom 4000 a teďka si vemte, že skoro úplně každý tady sedí u toho vajíčka, nebo spíše stojí, jo. No a otevírá ho a snaží se získat toho Titanika, takže zároveň padají i tady tíhle huge peti. No a divím se, že jich není ještě více, protože jsem si myslel, že budou padat docela často. Každopádně tohle ještě není všechno, co mi padlo. Tohle je sice nejcennější věc, ale chtěl bych vám ještě ukázat tady tyhle mythicalky. No a dívejte se, kolik mi padlo shiny mythicalek. Padlo mi jich fakt hodně. Sice mám vyplý auto tady na mythical pety, ale řekl jsem si, že ty shiny, tady tyhle mythicalky bych mohl začít sbírat. No a v auto settings je taková zajímavá věc, že si vlastně můžete nechat secret pety anebo shiny pety. A můžete vidět, že prostě mám nastavené shiny pety, když mi padnou, tak se mi nechají v mythical verzi a výše. Tím pádem vy se potom můžete dát na rainbow nebo dokonce i na dark matter. No a samozřejmě potom můžete prodat v trading plaze, že jo? No a když už třeba máte 10 takových silných Dark Matter petů shiny, tak si myslím, že jednoho úplně v klidu můžete prodat za 10 bilionů gemů. No a jak jsem říkal, když jich máte 10, tak jste právě vydělali 100 bilionů gemů. No a je to vlastně skoro úplně zadarmo. Vy vlastně nonstop otevíráte to vajíčko, no a zároveň, když se snažíte dostat toho Titanika nebo huge peta, tak dostáváte i ty shiny mythicalky. No a potom je akorát stačí konvertnout a prodat v trading faze. Takže tohle je určitě za mě fajn přivýdělek, když nevíte, jak si vydělat Pet Simulatoru, tak tohle je teďka dobrá možnost. Samozřejmě čím dřív je prodáte, tím lépe, protože čím déle bude tohle vajíčko ve hře, tak tím méně budou tady tihle peti stát. Takže pokud jich máte teďka hodně, no a máte v Dark Metru, tak je určitě běžte rychle prodat do trading pazy třeba za těch 10 až 20 bilionů. Možná se vám to podaří i za více, to záleží samozřejmě na trading paze, ale určitě nejlepší možnost je teďka prodat. No každopádně, já jdu teďka do trading pazy, no a zkusíme se kouknout, jestli tady najdeme nějaké ty huge pety, no a za kolik se vlastně prodávají, že jo. Každopádně Titanic Ketek je jenom 81, což je úplně šílené. Myslím si, že tohle bude fakt hodně vzácný Titanic. Myslel jsem si, že až tak vzácný nebude, ale myslím si, že to bude hnedka nejzácnější Titanic po Hypomelonovi a po Blobfishce, protože těchhle je jenom
68 a 67, ale potom už každopádně je docela dost tady těchhle dalších Titanicu, třeba Jody Keteg je 506, tady Dominus je dokonce skoro už 1000, takže určitě to nevzdávejte, furt otevírejte dále, no a já vám přeju hodně štěstí, ať vám tady ten Titanic padne. Bohužel teďka ho asi nikde nenajdeme, takže máme smů, nekoukneme se, jak vypadá, ale jak jsem říkal, jdeme se kouknout tady na tohle Angeuse, nebo Angeuse, říkejte si to, jak chcete, já tomu říkám prostě Angeus. A tady můžete vidět, že už je tady konečně RAPčko, takže má to RAP 368 bilionů až 450 bilionů. Upřímně uvažuju, že bych to třeba za 400 zkusil prodat, protože si myslím, že to zase bude klesat tady tenhle pet. Ještě máme furt týden před sebou, no a týden tady tihle peti budou pořád padat. Takže zkusím se portnout nějaký server, kde tenhle pet je, zkusím ho střelit za méně, než ho prodávat ten druhý týpek. No a pokud ho prodáme, tak to bude super, pokud ne, tak se ho z radosti nechám, že jo. Tak, tady ho teda týpek prodává ve stánku za 420 bilionů, což je docela furt dobrá cena. Takže já si tu zkusím někde založit stánek, třeba přímo tady kousek od něho. No a zkusím tady tohle petíka tam hodit za těch 400 bilionů, takže uvidíme, jestli si ho za tu částku někdo koupí. Já si upřímně myslím, že to nikdo nekoupí, protože teďka je tenhle petík furt docela předražený a všichni si právě čekají na to, až spadne, no a potom se ho když tak nakoupí. Ale třeba si někomu fakt tenhle pet hodně, hodně líbí, no a koupí si ho teďka za 400 bilionů, že jo. Ještě jsem tady napsal zprávičku, asi mě více lidí všimne, že tady ve stánku mám nového San Angeuse, takže uvidíme, no jsem fakt zvědavý, jak tohle dopadne. Můžeme ho potom zkusit hodit i do aukce za těch 400 bilionů, protože pokud se někdo koupí za těch 400 bilionů, tak bych to furt bral i z aukce, i když tam bude nějaký menší poplatek. Ale zatím to moc nevypadá, že by se tady někdo hrnul k tomu mému stánku a chtěl koupit tohle peta. Zkusíme to ještě trošičku potunit, no a zkusíme tam dát takzvaně baťovou cenu, tyjo. Pokud nevíte, co to je, tak je to taková vychytávečka, že jo. Místo 400 bilionů tam hodíte 399. A tím pádem se lidem bude zdát, že to stojí jenom 300 bilionů a ne 400. Je to takový menší psychologický trik. Takže uvidíme, třeba to pomůže a třeba vůbec. Já teďka zkusím ještě chvíli počkat, no a potom to když tak hodíme do aukce. OK, vypadá to špatně, čekám tu už tak 5 minut zhruba. No a pořád to nikdo nekoupil, takže já si to tady nejmůvnu, no a zkusíme to dát za 400 bilionů tady do aukce. Třeba si to zrovna někdo koupí přímo z té aukce, no a teďka už jenom stačí počkat, než budeme na řadě. Tak, vypadá to, že už budeme na řadě, no a je to tak, jsme na řadě, máme tady teda našeho petíka. Tak, no a schválně, jestli na něho někdo přihodí, já si myslím, že asi ne. Můžeme tomu zkusit přidat štěstí, když tady potom střelíme tím balonkem, jo, ale myslím, že to moc nepomůže. No a je to tak, no, je to tak, nikdo to nekoupil toho mého petíka. Jak jsem říkal, ta cena je teďka dost vysoká, no a každý čeká na to, až ten pet trošičku klesne. To je úplně normální, pokud nějak rozumně chcete kupovat huge pety. Ale myslím si, že pokud bych trošičku bral cenu, no a snažil se více, tak to klidně prodám. Ale jak jsem říkal, pokud tady tohle petíka neprodám, tak si ho nechám, vůbec mi nevadí mít v inventáři tady tohle peta, no a alespoň budu mít zase petíka na farmení navíc. Každopádně tohle by bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, co vám za tenhle týden padlo, a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.